Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Růžena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus, režie Ivan Holeček. Kde by jsem nepraktikával nahoru, Kutakovská? Ty praktikával? Udělejte s tím kabelem, víte co se, natáhněte to. A nevíte, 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 nevíte. Udělejte klid, to se nedá vůbec tak nevluvit. Zařídím. Prosím vás, ano? Pane asistente, sklidněte mi to tam, to je opravdu, no. Takže prosím vás, pane Labus, já vám vysvětlím tu situaci a vy jste četl scéna. No tak já si jako trošku, tak jestli, jako četl jsem to, no, ale mě tam pak, asi 4 stránky ještě pak chyběly při tom přepisu. Tak, no. Dobře, no tak prosím vás, je to prostě, víte asi od sory, já myslím, že to, tak ježišmar, kolikrát je to váš film? No, už tam, 150 nebo, no. Tak vám představím tady vaši kolegyni, to je absolventka, teďka končíte jamu, že jo? Že jo? Ano, Hlaváčková. Tereska Hlaváčková. Tereska Hlaváčková, dobrý den, Lábus. Těším mě. Dobrý den. Takže, prostě, abyste vám vysvětlil situaci, prostě svíte mi hodně ty štychy, mi dávajte hlavně na tu postel ty štychy. Takhle, ta situace je taková, že prostě vy jste poprvé vlastně konečně jste jako spolu v postýlce, že jo. Konečně viděli jste se pak ve vinárnách, jste prostě pobláznili, holce 22, skoro 60, že jo, prostě je to láska, najednou spalující láska, vy jste vlastně ten mechanismus té ženy, tady, u manželství, že dítě vysoký, děti už jsou mimo domov. Prosím. Že vás přerušuju, ale to je dopsané, ne? Ta scéna. To dopisoval teďka teprve. No a co, jako co jde, nebo co? Ne, že jsem jako překvapená, no, že tam žádná scéna nebyla. No původně v té 15. verzi, ne, 17. teďka ta verze, tam už je ta scéna, to jako už tam je. Takže, no je to velice decentní, samozřejmě všechno bude skoro pod látkou, pod přehozem, pod Larisou, ale takhle. To bude šel nějaký ženská? Ne, Larisa, to je taková přece deka, pardon. Šel bych nerada nějaké čumily. Ale, no, prosím vás, tady se bude točit taková trošku cholostivá scéna, kseoučka, tak to se vyklidí, bude taková kameraman, asistentka režie, Klapička, Miluška a aktéři, a já samozřejmě. A jinak jako nikdo. Jo, a pan Vrátný Brožek, ale tento má kvůli nějak, no dobře, takže takhle. Takže já bych to ještě dovysvětlil. No a prostě vy jste poprvé, poslouchejte mi taky, Teresko, ta veliká touha, a vy ho opravdu ale milujete. Vy jste se taky jako zabouchla, to není jako přes peníze nebo přes tady ty věci, je to najednou opravdu citový, krásný, citový vztah. Ukažte mi, jak budete najednou koukat takhle na něj třeba. To jsme měli ve 3. jaru. To vás učil kdo tam? Profesor Ernest Goldflam. A pan Goldflam, ten nám tady hraje, ten nám hraje překupníka. Jo. Ten epizodka je to den, ale takže takhle. Prosím vás, ten už to má otočen, ten už to točil asi před 3 nedělema. Byl výborný, nebo nechal nás, on je s námi ten figurkář. Počkejte, abych to vysvětlil ještě takhle. No, já mám taky rád, když je vidět. Vy jste máte humoru. Dobře, takže takhle. Takže vy jste v té postýlce už teda jste, že jo? Teďka máte takový krátký. A ten dialog je tady, doufám, jo, tak si to můžeme říct. Konečně sami, to říká on, to říká tady pan Lábus, konečně sami. Po takové pauze koukejte jako chvíličku do toho stropu, že jo? Takhle, a pak po chvíli tam jako prdnete. Konečně sami, takhle, jo? A ono, já nechci předehrávat, já nejsem herec, já to neumím, že samozřejmě. Ale takhle. A ona řekne, no toto trvalo, jo, toto trvalo. A neříkejte to jako Morzelovka, toto trvalo. Trvalo. To trvalo, to rozložte si pesky, ano? Tak, prosím. Můžu? Prosím, ano. Můžu? Ano, no. Tak, jenom mě, já vám řeknu, celý ten dialog, a pak se to pojedeme takhle, podle této textu zatím. To možná to právě nemáte, on se to dopisoval na poslední chvíli, to se... potom, toto trvalo, on povídá, pan Lábus říká, to víš, Magda je náročná, to je ta vaše manželka, že jo? Takže to je vaše žena. No, pane Lábuse, Svobodný, ale to je jako v tom filmu, že jo, to je jeho, to je paní Chantal Poulain, tu paní. Ona říká, nemám jí ráda, to říkáte vy, ano. Já taky ne, on říká, že jo. Jako tu Mulén, nemám ráda. Ale ne, jako ta postava, ta Magda,
Ano, tu přemluv... no jasně, ano, bude přemluvat paní Maciuchová. Takže takhle, takže prosím vás, pak když se rozvedeš, to říká ona, že jo, to říká. Já udělám takhle, po dlouhou pauzu, to si zahrajte, to si vychutnejte tu pauzičku, to si vychutnejte a řeknete, přijde čas a dotečičky mi to jde, jo, dotečičky, přijde čas. A to musí být jako když tam prnes, prostě varhanej. No a tak, a teď je pauza, teď byste se měli k sobě jako maličko, tak jako přitulit, už takové hezky pohledy, takové, ale takové jako to, tak pojď. A tak pojď, to řekne ona, a on řekne, ano, to říkáte vy, Teresko, a můžeme se týkat? Jsi Tereska. Dobře, já jsem David. Takže a on řekne, ano, a, tak pojď. A to řekne, pan Lábus. Ano, to řekne pan Lábus, dobře. A co já na to? No a potom se rozhraje krásná, to bude v dalším záběru, a potom se udělá krásný milování. Takový, ale opravdu, jako opravdu, to pak bude hudba, to nám píše pan Kořínek, muziku do toho, a to bude taková... To se nebude to nějak jako ostré? Ne, ostré to být musí, to by bylo vidět, ale pro kamerama na Janoušku, ne, abys mi zase potom zazmatkla. Ne, ale on, když je pak rozrušený, tak pak dělá strašné záběry. No, to je hrozný. No nic, ale no a potom byš to, pak vás budem takhle obížet kamerou a chci, abyste byli opravdu soustředěni a hlavně, abyste, a nebojte se toho samozřejmě, jako to pak si užáme speciálně ještě takový, tam budou nějaké inzerty, to nám bude dělat potom. No ty detaily, to nebudou vaše detaily, pane Lábus, to si nemyslete, že by to bylo, že vaše, to máme jednoho herce, toho Rosenberga, co dělá ty pornofilmy, tak to na vás tam pak udělá. Mm-hmm. Takže no, takhle. A to moje detaily tam? Nevidíte, to bude vece decentní, to já myslím, že nám to... Měl bych ráda viděla, kdo mě bude zastupovat. Ne, to bude velmi decentní, to bude bez starosti. Máme tam nějakou modelku taky připravenou, ale to opravdu, no je tam potom Ačko, ale to až potom, to jako, to potom to tam, co se ještě pak vybereme s těma dvouma. No, prosím vás, tak teď si zkusíme ten dialog, jo? Tak ještě jenom na sucho, prosím, na sucho, jenom všecko, i klidně si sedněte, ještě nemusíte do postýle, jak se něco tady připravuje. Jirušku, kafičko mi tam dej, jo, v Katarinku kafičko. Děkuju! Tak, začíná pan Lábus. Pojď tam ten šifon, jde to, Negra. Negra tam jde, dobrý. Takže můžu, jako můžu. Prosím, pane Lábus. Konečně sami. No, to trvalo. Buďte taková samozřejmější. Buďte jakože opravdu toto trvalo. Jakože si jako odechnete takhle. To můžete klidně jako takhle zahodit, jo? Zahodit. Zahodte mi to. Toto trvalo. Já vám to nechci intonovat, já nejsem herec, jo? Ale jako tak to hezky si to jako tak jako toto trvalo, no. Trošku už otrávená a trošičku zase dychtivá. Aby tam byla dychtivost a zároveň otrávenost. Trošku mi tam prostě ty dva faktory. Jasně, jo, prosím. Tak ještě jednou, pan Lábus. Konečně sami. To bylo hezký, ten povzdech mi tam protáhněte celý těma dvouma slovíčkama. Hezky mi to protáhněte těma dvouma slovíčkama celý, tak prosím. A ta Tereska, prosím, teď. Teď jsem řek. Jo, teď. Jo, jenom... Jo, tam není, tam toto... Jo, tak, jo, tady to máte, pane, promiňte, Teresko, takhle. A vy jste první roli děláte filmovou? Ano. Vy jste, a co jste, čím jste absolvovala na JAMU, jakou roli v divadle, co jste dělala, že jste takhle... Já jsem ještě neabsolvovala. Jo, budete absolvovat. Ještě to dělám, teď Járu. A co budete dělat? Jsem vyštětem Járu. A co budete za roli, jakou máte absolvovat? Už máte absolventskou roli dělat. No, už mám, no. A co pak to budete dělat? S Arnoštem Gottschlamem. A co? Puka. Puka, je to rozkošný. To bude hezky jako děvčky, jako ženský puk, to je zajímavá myšlenka docela, že to jako nemusí jako muž, že to může takový skříteček, takový... No tak právě, že Arnošt to chce tak i tak, no, aby tam bylo něco... Aby to byl hermafrodit. Jo, tak no, něco podobného, jako, no. Tak jako takhle, že se neví, co to je muž, žena, je to zvíře, je to prostě... Je to takový jako, jenom jako nějaký elfík, že jo? No něco takového, že jo, samozřejmě. No dobře, to jsme odpočili, tak ještě do pana Lábus, tak se to projedeme hezky. Konečně sami. Výborně, dál. To trvalo. Prosím vás, ono to je trošku znáte, že jste z Moravy. Jestli ne, to není pravda. Ne, malinko to je znát, nezlobte se na mě. Jestli byste to nemohla malinko jako dát jako do takové polohy, jako trošku to odevřít, můžete, já vím, ta praština je taky hnusná, ale trošku odevřít ten vokálky mi odevřít. Už to mám otevřít? Ne, ty vokály mi otevřete, jinak to nejde všechno zavřený zatím. Takže tak prosím, tak ještě jednou. Konečně sami. Ano, pane Lábus, výborně. Ale, a teď Tereska? No ne, zkuste zatím ještě jako, jakože, takhle. Ne, už tady je napsaný vzdech.
No, ale to má jako povzdech, to má být chybně. No ta prostě, kdo to přepisoval tam té dramaturgii. Tak to má být povzdech, ne vzdech. To pak vypadá to zavání, Teresku. Tak prosím, prosím. Tak ještě jednou. Konečně sami. To trvalo. No tak to už je lepší to, a půjdem dál. To víš, Magda je náročná. To... Můžete být znárast? To víš, Magda je náročná. Ano, prosím. A Tereska říká, nemám jí ráda. A to opravdu by mělo být trošku jako, to zás jenom jako vylítne, jako, ani byste chtěla. Uh-huh. Ani byste chtěla. Jo? Nemám jí ráda. Ne, no to je moc, to je, jako, nemám jí ráda. To spíš tak jako, jakože to říkáte jakoby pro sebe najednou. Zkuste si to, nemám jí ráda. Takhle si to řekněte. Nemám jí ráda. No, to už bylo lepší, tak po začátku, co ještě se jdeme. Konečně sami. To nejde takhle. Zkuste, no, to... Nebo, víte to, škrtneme vzdech. Škrtneme vzdech, bezdechu to dáme. Arnošt říkal, že vzdechám dobře. Ale to ježišmarja, to jsou třeba jiné polo, jiné postavy, co máte, ale pojďme takhle. Tak... Konečně sami. To trvalo. Dobře, no, to... Dotečky, prosím, dotečky. To trvalo. Dobře, to, no, ale zase ne tak dotečky, do středničku. To trvalo. No, to je zase jako nahrávána, že na celý kolik přijde vlastně zrychnova. To mi nedělejte tohleto. To trvalo. No, to zase na to dáváte jako moc záležet. To já bych chtěl trošku, aby to bylo takový... No. Davide, můžu se... Morzovka za tohleto, to já nevím. Počkejte, pokuste se jako... Davide, můžu se zakouřit. Dobře, tak prosím vás, pauzu na kouření uděláme. No, ona je trošku stremovaná, že jo, pan režisér. Pane Labus, já si strašně omlouvám, ale... No, to je v pořádku, když malé, jak každý, když malé, to co dá, že to je prostě to, je to úplně pochopitelný, ale to já... Já nevím, co ten David po mně chce. Já nevím, no, tak on, jednou tak, jednou chtěla, do tečky. No, tak on se to hledá, pauzy, tak ono potom se to už natočí vzdechy, třeba... Já jsem fakt ono se to natočí za, potom najednou třeba dobrou, ale pojďte, nechcete se sami, sama se... Což dobře, děkuju vám, pane Labus. Pojďte takhle se mnou. Tady se nesmí kouřit. Ježišmane, počkejte, musíte... No, pojďte pryč. Aha. Pojďte. Pojďte vedle. Pravde. Ta sirena nás teda vyhnala. Čtyř. Takže... Ještě začne voda, jdeš kapat na hlavě. Tak ty si to říkáš, já jsem tak vzal. To se budu maskě ne 3 hodiny. Tak dobře, takže tak... konečně sami. Jak? No, vy říkáte to. Ale vy se díváte na mě, pane. No, já se budu dívat na vás, jako, ale v leže, teď jsem teda ve smyslí poloze a pak budu ve vodorovný s váma, takže abyste pochopila. Jo, jako, no, že... ale no. Vy to nečtete z textu. No já to znám už, to znám z paměti ten text. Takže už můžeme normálně. Mi to říkáte. Takže, ne, takže já... Ano. O, říkají o mě, že hraju tak přirozeně, že to někdy splývá se životem. Takže ano, takže konečně sami. A vy říkáte, toto trvalo. Toto trvalo. No, to je hezky, ano, takhle. Tož je, jo, protože jsem uvolněná. Ano, ano. Najednou prostě cítím tu svobodu. Tak ještě jednou, takže jednou, konečně sami. Zase? Ano, konečně sami. To trvalo. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tlučhořovi, aneb Byli jsme a budeme. Autoři Olci Kajzer a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Olci Kajzer, Růžena a Patrik, Olci Kajzer, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus. V dalších rolích Olci Kajzer a Jiří Lábus. Dramaturg Jan Čech. Režie Ivan Holeček. Připravil Český rozhlas 2 Praha.